Šimon, Vik, trenér starších žáků. Dneska remíza s Podolem 1-1. Hodnocení zápasu? Tak hodnocení zápasu. Nehodnotí se to úplně příjemně, protože jsme do zápasu vstoupili velmi dobře. V první půli jsme měli velké množství šancí a určitě, kdyby jsme soupeři dali 3 branky, tak by se nikdo o poločasové přestávce nemohl divit. Ale nakonec jsme to nedokázali proměnit a byla z toho poločasová plichta 0-0. No a pak, jak toho, čeho jsme se trošku obávali v kabině, tak se nakonec naplnilo. Soupeř nám po hrubce obrany a golmana dokázal dát góla na 1-0. No a my jsme pak byli v té horší situaci, doháněli jsme. Nakonec se nám povedlo střelit pouze jediný gól, takže z toho je remíza. Ale škoda, no. Určitě nemůžu týmu vytknout nasazení a nějakou bojovnost, ale to proměňování šancí, to je jako velký problém a už delší dobu nás to trošku sráží. No. V 60. minutě se stal takový incident s rozhodčím, jestli bys to mohl popsat? Tak byla tam taková trošku vyhrocenější situace, protože samozřejmě po té, co jsme dokázali vyrovnat na 1-1, jsme se dále tlačili do šancí a byla tam taková situace, která... To bylo ještě před vyrovnáním. To bylo před vyrovnáním. OK, tak jestli to bylo před vyrovnáním, to si úplně přesně nepamatuji. Vlastně tady šel Tomáš Morgan, šel sám na bránu. Ale byla tam situace, kdy šel náš útočník vlastně sám na bránu a byl tam lehce faulován před tím vápnem a právě ten nepatrný jakoby zákrok na tu jeho osobu se pak projevil v tom, že toho zakončení nebylo 100%, tak se nám to společně s panem Hebousem neúplně líbilo. A pan Hebou se to dal tedy více najevo než já a bylo z toho nakonec vykázání z prostoru střídaček, což je podle mě premiéra na kopaní, to se ještě nikomu nepovedlo. Aspoň v těch mládežnických kategoriích. Jak by si zhodnotil výkon Maxe Kaliny a naopak ještě Mikuláše Barny? Takový dva protipóly, si myslím, po dnešku. Já si myslím, že Max prostě do toho zápasu jako nevstoupil nějak jako špatně. Já jsem v kabině před zápasem říkal, ať měl za sebou vlastně, byl to jeho první zápas po tom zranění, co se mu stalo vlastně ve Střešovicích, kdy dostal ránu do hlavy a musel dokonce i být odvezen do Motola a přenocovat tam. Takže jsem mu říkal, že hlavně ať je v klidu, ať se nebojí chodit do těch soubojů, ať si věří, ať je sebevědomý. Ze začátku to naplňoval, ale bohužel se podepsal na tom prvním našem inkasovaném gólu, ale přece jen je to pořád ještě mladý hráč, má se ještě co učit a myslím si, že nejlepší pro něj bude, když to co nejrychleji hodí za hlavu a bude se poctivě připravovat na trénincích na další zápasy. No, naopak ten Mikuláš Barna tady předvedl velice dobrou pro mnohý z nás překvapující individuální akci. Tak je to tak, Miky tam měl taky situaci, kdy mohl střelit gól, ale myslím si, že tam neměl úplně 100% koncentraci v tom zakončení, ale něco jsme si k tomu řekli o poločase, pak i na střídačce a vlastně hlavně jeho zásluhou po jeho krásné individuální akci, kdy vlastně na něj dotírali protihráči, byl tam párkrát dokonce i tak přidržen, lehce podkopnut, tak dokázal to zakončit gólem a zajistil nám ten jeden bod nakonec. Dobře, děkujeme. Děkuji za rozhovor.